Kde jste za ní byl? Jde si koupit nějaké pučko. Ty seš teda, vole. Nekoupíš ještě. On je tam vypálil celý, vole, včera, vole. Pavškem. To bylo poprvé nechtěně tady jakože tak jako zašpinila. Pořádně. Našel jsem jedno pole, na bylo černé. A na srdce jsem mu to tam pole vypaloval. To bylo magoři, vole. Jo, to jsme byli. Tak jdem. Jdem na to.